Pardon, ty vole, Voberem vás o prachy! To jsem tam viděl, to auto zmrzlinový, to si pamatuju z dětství, kámo, vždycky jsem uslyšel to auto a... Mami, dej mi 20 korun na dvě zmrzliny, nedám ti jenom na jednu, seš moc tlustej. Já jsem si za 20 koupil dvě, protože jsem řekl, že mi chyběly 2 koruny a ten týpek mi to dal, víš co? A ten může za to, že jsem tlustej. Kurva, kde je pláž, kam jedu do...